Zvýšit informovanost o zahradním umění. Takový cíl si klade každoroční akce s názvem Víkend otevřených zahrad. Tato tradice původně pochází z Velké Británie a do České republiky zavítala poprvé v roce 2010. Od té doby zde neustále narůstá počet zahrad, které jsou druhý červnový víkend přístupné všem návštěvníkům. Mezi ně také patří bylinková zahrada ve Valticích. Je to velmi příjemná akce, protože se pro veřejnost otevřou i zahrady, které jsou pro veřejnost přes rok zavřené. Není to naše zahrada, protože ta je otevřena přes celou sezonu, ale některé soukromé zahrady, některé školní zahrady a zahrady různých institucí. Myslím, že jsme z prvních účastníků otevřených zahrad a my dneska máme nachystaný workshop, protože se dneska věnujeme aromaterapii. Některé rostliny přinášejí vonné oleje, které se potom zpracovávají a dají základ aromaterapii. Takže máme destilaci šalvěje lékařské a workshop, který se zabývá účinky vůní na lidský organismus. Pak tady máme paní, která zpracovává přírodniny jako šperky a některé přírodniny jsou i z léčivých rostlin, takže sem patří. Pro děti máme nachystáno sázení do květináčů, které si sami omalovali. Zase budou sázet léčivé rostliny a máme zde nějaké bylinné nápoje, v současné době kvete černý bez, takže jsme zpracovali černý bez na 3 způsoby. Zhruba na 1000 návštěvníků čekal zajímavý program v podobě komentovaných prohlídek, workshopů, výstavy keramiky Jany Kotlaříkové a také šperků Barbory Kočišové. Intenzivně je to asi 3 roky s tím, že venujem se šperkom, které jsou zamerané na zpracování speciálně elektrolyzou, meděné šperky s kameňmi a s keramikou. Cínování a v neposlednom rade je to striebro. Z čeho jsou vyrobené tady tyto šperky? A konkrétne tieto sú skutočné rastliny, ktoré keď by sme aj teraz rozrezali, tak tam naozaj vidíte tú štruktúru tej rastliny, ale vlastne pomocou špeciálneho nánosu sú pomedené a z nich sa potom vytvoria úplne že pevné a identické s meďou šperky. Takže sú tu vlastne absolútne originálne šperky. Každý kus je originál. Ako v tomto prípade je príroda ten, kto to vymyslel, alebo teda z čoho to pochádza a ja to už potom len technicky zdokonalím. Je o to veľký záujem a v zásade zákazníci sa mi vracajú a teda prichádzajú aj noví, z čoho sa veľmi teším. A vy máte niekde i kamenný obchod? Kamennú predajňu mám vstupové na Slovensku, ale väčšinou vlastne je to formou internetového predaja. A tady v bylinkové zahradě jste poprvé? Ano, prvýkrát a jsem velmi nadšená. Od roku 2006 se alchymistickou cestou od bylinky k vůním zabývá Ksenie Bodorík-Pilíková. Pro návštěvníky bylinkové zahrady měla připravenou tematickou přednášku a workshop. Na aromaterapii, destilaci bylinek, to znamená na hydroláty, květové vody, hydrosoly, což je jedno a totéž. A víceméně o těch vůních a o těch účincích na psychiku a fyzično. Právě teď mě čeká workshop, kde na jejich přání mi vždycky řeknou, na co si představujou, jo, co je trápí nebo co chtějí. A na to jim pomůžu vybrat eterické oleje, rostlinné oleje, tak, aby byli spokojení, aby to samozřejmě účinkovalo, aby pak byla ta zpětná vazba spokojená.